Jel je běhu, že říká Zuzka s Marketou, zajímavé. No, jsem to smáhle. Sám nejdu. Zuzka jde s Marketou zítra a já jsem říkal Markétě, že nemůžu snímat a ona mi řekla, že to jenom dám skype. Překážu jí doma, překážu jí. To nás příště, to se bojí. Jako by ti se nachvalil, to jako jo? Teď si zatleskal pouze, hned bych ti 50 stůl. Thank you.
nějaký jiný, nebo to nějaký jiný? Jo, ty Thank you.